tak... Výborně, teď teprve. Tak, dobrý den, jmenuji se Martin Vaculík a vítám vás na stánku Světa motorů, kde jsem si připravil přednášku o Škodě 110R, která v tuto chvíli slaví 50. výročí tento rok. Je to vozidlo, které v podstatě mělo navázat na úspěchy Škody Felicie, exportní. Škoda Felicie znáte, kabriolet s koncepcí na páteřovém rámu. Pardon, já se tady zeptám ještě produkce. Nejde něco dělat s tím spožděním zvuku? Já kvůli tomu mám tendence koktat. Mávněte na mě někdo, jestli nejde něco udělat se spožděním zvuku. Halo, halo? Tak. Jo, stlumili jste mě tady, dobře, tak, pardon. Takže auto přišlo v roce 1970 na trh a právě z roku 71 je tenhle ten konkrétní model, protože od roku 73 už na něm jezdilo takzvané to čtyřoké čelo, které pak všichni chtěli mít, takže auto, které mám půjčené z Mladoboleslavského muzea, které nikdo nepředělal, tak je opravdová vzácnost, respektive historie. Historie tohoto kousku je spletitá, protože první majitel ho koupil v Tuzexu. Koupil ho jako vozidlo určené pro francouzský trh, proto dokonce vzadu je cedulka ve francouzštině, typový štítek. A velmi rychle ho naboural. To vozidlo pak v podstatě celá léta měl závodník pan Michl, který ho nechával opravit a už se na něj právě dal ten nový čumák. A restaurování, které probíhalo ve Škodovce poměrně nedávno, respektive i Škodovka si to nechala dělat na Slovensku, protože expertů je málo tak, a dobrých řemeslníků, tak tomu vozu vrátila tu původní podobu, kdy skutečně typické pro ty první tři ročníky je dvouoké čelo, tahle ta linka dokonce. A co je velmi zajímavý detail, tak víčko nádrže je přímo tohle. To znamená, zatáhne se uvnitř, tohle vyskočí, tady se tankuje. Pak v 73. roce přišlo víčko nádrže, které už známe od klopné, kde se jim podařila krásná chyba. Ono opravdu bylo tady někde nízko, takže v zatáčkách ty vozy vylévaly benzín. O rok později se pak to víčko posouvalo výš, aby už to ten benzín tolik nevylévalo. Když se vrátím k samotnému vlastně tomu, co to R-ko znamenalo, protože to R-ko je dneska kult, každý ho chce. Je to auto, za které se dneska platí od 500 000 výš. Myslím si, že takovýhle kousek, takhle krásné auto, které tady mám, které, to jsem totiž přeskočil, má v tuhle chvíli najeto 6300 km. Opravdu od nového. A to proto, že jsem s ním těch 400 kilometrů posledních už najel já. A tak takovéhle auto by dneska nemělo problém se prodávat za 700 až 800 tisíc korun, protože ty auta všichni chtějí. Kdo vlastně chce R-ko a proč? Lidi si to auto pamatují, že to byla nesmírně exkluzivní záležitost. Totiž, ono se jich nevyrobilo vlastně tak málo. Údaje o těch vyrobených počtech kolísají mezi 56 902 a 57 090, takže řekněme něco kolem 57 000. To není tak málo vzhledem k tomu, že třeba předchozích 1000 a 1100 MBX, to byly takové ty velmi vzácné dvoudveřové tisícovky, tak se vyrobilo jenom 2517. Takže to, že těchto aut bylo nějakých 57 tisíc, vlastně opravdu není tak málo. No jo, ale samotný důvod vzniku toho auta bylo, aby to auto pořizovalo pro naše socialistické hospodářství devizi. Takže byly obrovské exporty těch aut. V roce 1972, to znamená druhý rok výroby, se vyvezlo 80% produkce.
V roce 75 se vyvezlo 91% produkce. V roce 76 se vyvezlo 93% produkce. Z čehož plyne, že každý si pamatuje, že kdo tady v téhle republice měl erko, tak měl někde nějaký známý. Byl to prostě vlivnej chlap, co měl od všeho klíče a uměl si to auto opatřit, zajistit, vytelefonovat, na někoho něco věděl, prostě erko nikdy neměl obyčejný člověk. Pro ženský to bylo nejvíc, co mohlo být, když se chlap objevil v erku, a to si prostě všichni pamatují. To nebyl jen tak někdo. Čili z toho důvodu to auto má nesmírně dodnes obrovskou image. Kdekoliv se s ním objevíte, tak se za ním lidi otáčejí, všichni erko velmi dobře znají, právě jako tu nedostupnou věc. Dneska ta veteránská mánie je taková, že to auto se odevšad vozí zpátky. To auto se masivně vozí vraky z Jugoslávie, z Francie, pár kusů z Německa, z Belgie. Zejména zajímavý, ta Jugoslávie na ně byla poměrně silná, od tama je jich dost. A ty auta se různě restaurují. A ta touha těch lidí po tom autě je taková, že v tu chvíli neví, jestli to problém s dílama. Z karosářských dílů jsou ze stovkou, která byla mnohem rozšířenější, jsou v podstatě úplně stejné, jenom ty přední blatníky. Dokonce i kapota je jiná, protože už má jinak udělané otvírání. Takže karosářské díly jsou obrovský problém. A my ve Světě motorů teď za 2 týdny budeme mít přesně článek o tom, na co se dívat, když si to auto někde kupujete. Kde jsou ty místa, které odlišují špatně zrestaurovaný auto od dobrýho. Já napovím třeba, že je to samozřejmě podlaha, která normálně originálně je z profilovaného plechu zvonkového, aby měla tuhost. Ale samozřejmě, když se to opravovalo v místech za předníma blatníkama nebo v místech, kde jsou závěsy předních ramen, no tak se tam vždycky vařil plech rovný a Bůh ví, v jaké kvalitě. A tak, problém těch aut je samozřejmě koroze, obrovský, protože to, že na tom vidíte něco, čemu řeknete plastizol a myslíte si ze spoda, že to byla protikorozní ochrana, tak on to spíš byl antivibral, který vyloženě protikorozní úlohu neměl. Takže protikorozní ochrana těch aut byla velice slabá. A bylo na tom zajímavé to, že oni bojovali velice s kondenzací vlhkosti uvnitř, takže erka například rezli v tomhletom místě, protože prostě mezi výstuhou a tím vrchlíkem střechy kondenzovala voda. A erka opravdu uměli proreznout tady. Čili koupit si erko dneska, které je dobře zrestaurované a je historicky původní, je velice těžké. Vy si ohlídáte ty hlavní věci. Jakože teda víte to, co jsem řekl, že do 73. byla maska dvouoká, pak čtyřoká, problém, že to všichni předělávali na ty novější kusy, že do nějakého 75. jsou tady ty malý značky výroby v kvasinách a takhle. Jo, to jsou takové hlavní věci, skvěle zmapované například v knížce Jaroslava Gerega, mimochodem naprosto dneska nedostupné knížce, tak to je zmapované skvěle. Ale pak přijde k tomu auto odborník a řekne, no jo, no, ale podívejte se, tady tahle Pirelka, vy máte jednolitou a v tomhle roce ještě měla být dvojitá. Nebo ta střecha, aha, to, že je bílý, je v pořádku, ale tenhle materiál se používal na 120, ten tady neměl co dělat. Jo, takže opravdu koupit si, a to je auto ze Škodováckého muzea, hned třeba dvě věci jsme na tom našli špatně, nebo tyhle ty prahové lišty, krásné hliníkové prahové lišty, pak určitě přijďte blíž a auto si pořádně prohlídněte. Tak ty jsou vlastně už moderní, ty původní vypadaly trochu jinak, čili tím se dostávám k tomu, že kult toho auta je tak obrovský, že už se na něm dneska dělají nějaké věci, na něj dělají v náhradě a jejich věrnost originálu je různá. Od dobré až po špatnou. Když se vrátíme k historii toho modelu, která je zajímavá, tak to auto se začalo dělat v roce 1970. Byly o těch změn opravdu celá řada. Například v roce 74, to si určitě všichni pamatujete, zmizely tyhle ty chromové poklice, v kterých se vidíte. A přišly takzvané poklice Elko Sprint, který napodobovaly, jestli si pamatujete, takový ty 16-palcový Fuchs kola na Porschácích. Tak tyhle ty české litý kola, samozřejmě to neměl nikdo, to bylo pár kol pro vývoz, ale tyhle ty české poklice ty kola napodobovaly.
velmi zajímavý byl rok 1977, když přišel prodloužený stálý převod, protože už se dělala Škodovka 120. A v tu chvíli to R-ko dostalo ten prodloužený stálý převod z té 120. Takže místo 4,44 přišel převod 4,22. A teď si představte, že s tím autem vyjedete do dnešního provozu a po dálnici se jezdí 130. A když nejedete 130, tak by vás lidi smetli. Tak to auto, který mělo ten kratší stálej převod, tak při 130 točilo 4900 otáček. A to byl, prosím, jako sportovní vůz. A to, který má ten převod delší, tak točilo 4600, stále o hrozně moc víc, než samozřejmě točí dnešní auta. K původnosti všichni si představují, ta R-ko nemá takovýto černý laminátový lízátko. Určitě si ho pamatujete, že pod tím nárazníkem býval takový, jako u R-ek, velmi často černý spoiler. To tam pak všichni dodělávali. Přitom tahle ta věc přišla až v roce 1978. A ta zajímavost je, že to auto se dožilo roku 1980, čili to auto se vyrábělo ještě 4 roky poté, co vlastně skončila výroba té stovky základní, z které ono vycházelo. Dokonce v posledním modelovém ročníku se na tom autě objevily i 13-palcové kola. Prostě už takové ty kola ze 120 s černou pokličkou uprostřed. Čili když to na tom někdo má, tak to taky nemusí být, že by si to tam předělal, ale opravdu takových R-ek pár z posledních 6 měsíců výroby tak v podstatě existovalo. To auto vypadalo krásně, to ano. Ale mělo strašně moc praktických nevýhod. Oni hrozně bojovali s tím, jak obrovský je to auto skleník. To znamená, jak velkou má plochu za sklení, a musím říct, že ta cesta sem fakt nebylo nic příjemného, protože prostě když je venku 25 stupňů, tak v tom autě je 35. Skla samozřejmě nebyly tónovaný, slunko tam může ze všech stran. Proto rozdílem proti stovce byl tady ten vstup vzduchu. To stovka nemá. Tudy vstupoval vzduch, který jde přímo náporově do dvou větracích otvorů takhle v rozích té palubní desky. A to nejde vůbec přes topení toho auta, to jde napřímo, ale samozřejmě to musí mít odvodňovací hadici, která jde interiérem a umí se taky krásně ucpat a pak teče dešťová voda dovnitř. Vždycky se velice bojovalo tady s mlžením skel. Ty auta až do 73. roku, podívejte se tady, vidíte to i z druhé strany na tom posledním sloupku, nejsou ty větrací otvory. Čili v tom autě jste si sice pustili topení, ale tím, že pokud bylo těsné, tak z něj nemohl nikudy odcházet vzduch, tak tehdy se i v manuálech psalo, že účinnost topení si zvýšíte tak, že si trochu stáhnete okýnko, aby ten vzduch mohl odcházet. Takže jízda v tom autě byla o tom, že z jedné strany jste hořeli od topení a z druhé strany jste omrzali od vzduchu zvenku. Skutečně to větrání, které umělo ten vzduch protáhnout celou šíří toho auta, přišlo až někdy v tom roce 73. Stejně tak v tu chvíli přišel na to zadní sklo, co se hrozně rádo mlžilo, tak se tady v tom zadním platě objevil výdech. Tenhle vůz ještě velmi správně nemá. Tam skutečně býval jeden takový velmi paradoxní výdech od toho topení, které je pod pravou zadní sedačkou. No, vůbec topení starší Škodovek. Říkalo se o nich, jak netopili, je to gordický uzel problémů. Vy tam máte mezi sedadlama dvě páčky. Přední páčka je nasytič, zadní páčka je právě na to topení. Tou páčkou otevřete kohout s teplou vodou do toho topení. Teplá voda začne ohřívat vzduch a vzduch jde středovým tunelem dopředu. Ten středový tunel má na konci takovou gumovou záslepku, která vždycky po letech se rozpraskala nebo dokonce i ztratila, takže topení starší Škodovek pak fungovalo tak, že topení sice dělalo teplý vzduch, ale ten plynule odcházel za auto. Jo? Pak neplatilo to, že z jedné strany vám horko, z druhé mrznete, pak jste mrzli z obou stran. Takovou velmi podstatnou věc a dneska nepostradatelnou, jako je elektrické vyhřívání zadního skla, to auto opravdu dostalo až v roce 1978, čili opravdu až těsně před koncem. Hrozně zajímavý je cenový srovnání, co za to auto byli lidi ochotní zaplatit už tehdy. V roce 1977, to znamená, kdy už se dělala 120, už jste mohli mít moderněji vypadající sedan, a nebo ještě od staré řady tohleto kupé. Tak 110 v tu chvíli stála 66 800 korun československých. 120 stála 58 800, čili byla podstatně levnější.
Jo, nějaká Škodovka 110 ve stejném roce, v kterým se dělala s R-kem dohromady, teda v nějakém 76. roce, mohla stát 52 tisíc, čili rozdíl 14 tisíc korun, o který bylo tohleto R-ko dražší. Co je na něm strašně zajímavé, čím se vlastně lišilo, všichni vidíme, že než Škodovky stovky, 110, které si pamatujeme, tak to auto vypadá jinak, že je to kupé. No ale teď čím se lišilo technicky, že jo, aby to teda byl ten sporták. To už bylo trošku slabší. Ono už v tom roce 70 dostalo motor se zvýšenou kompresí, ostřejší vačkou, chladičem oleje, který podle tehdejší normy bez pohonu pomocných agregátů měl 45 kW. Po přepočtení na normu současnou, kdyby se to měřilo současnou metodou, by to podle mě bylo nějakých třeba 38 kW. Jo. Takže ten motor měl zvýšený výkon proti normální 110 tou ostřejší vačkou, tou vyšší kompresí, má to trochu jiný výfuk a má to chladič oleje. A lidi se na to koukají a nevědí, kde tam ten chladič oleje je. Ten je tam totiž strašně vtipně zamaskovaný. Pak když k tomu přijdete, tak se vám ho podaří uvidět. Tady touhletou mřížkou, on je před chladičem vody. To znamená, větrák tahá a před tím chladičem vody takhle je takový malý chladič oleje. Je to ten samý, co měla Tatra 603, akorát ta je měla dva. Ty chladiče oleje se tam taky velice často nedochovaly, protože když bylo v zimě stuhlý mazivo, tak se mohlo stát, a taky se to poměrně často stalo, že ten tlak oleje se udělal na chvíli takový, když někdo vytočil studený motor, že to ten chladič roztrhlo. Velký problém byly i ty hadice k tomu, takové ty staré červené opletené hadice, prostě tu životnost velkou neměly a odcházely, takže leccdo si zjednodušil život tím, že to prostě zaslepil a žádný chladič oleje tam už pak nebyl. Taky ten chladič oleje nemá žádný termostat, on prostě chladí i v zimě ten olej, takže naopak v zimě v podstatě znesnadňuje dosažení provozní teploty, protože, jak říkám, vůbec to není soustava řízená. R-ko se od stovky, další věc, kterou se lišilo, bylo, že jeden z těch, ono má takový krásný budíky, samozřejmě otáčkoměr, který stovka, 110 nikdy neměla, a jeden z těch budíků, tam je tlak mazání. A to byste neřekli, jak tehdy, co museli udělat, aby vůbec do toho auta dokázali dostat tlakoměr mazání. My si to dneska všichni představujeme, že je to čidlo na motoru a nějaký dráty a vpředu nějaký budík a to, že je tlakoměr mazání. Ano, pokud by ho mělo dnešní auto, vypadalo by to podobně, respektive šlo by to asi někde po kenu, ta informace, ale tady je to tak, že když na tom autě dole počítáte brzdový trubky a spojkový trubky a palivový trubky, tak je tam oproti 110 o jednu navíc. Opravdu odzadu vede trubka s tlakem oleje až do toho budíku. Takhle to museli udělat, aby mohli nabídnout vůbec víc budíků. Čili těch komplikací, co na tom autě bylo, byla v podstatě celá řada, přestože základní, že nějakých podstatných změn v jízdních vlastnostech v určitý stovce 110 se nedosáhlo. Auta, které opravdu jezdily líp, než pak jezdily sedany, byly až následující Garde a Rapidy, které měly tu vlečenou zadní nápravu, měly vzadu normální poloosy. Protože u starých Škodovek platí, a říkal jsem to na jednom videu, je to vlastně hrozně zajímavá věc, že oni mají jenom podélný ramena, ale příčné síly chytají poloosy. Takže v podstatě příčnou sílu v zatáčce přenáší poloosa do převodovky a do motoru. Motor proto musí být v té kastli úplně natvrdo. Když dneska nastartujete motor v autě, tak on se takhle zachvěje v jakýmkoliv. Protože je samozřejmě v měkkých silemblocích, aby do té karosérie nedělal hluk. Tady v tomhle autě musí být ten motor úplně natvrdo, protože jinak by to auto plavalo. Plavalo stejně, jo, ale jinak by to auto plavalo ještě víc, takže proto tam ten motor byl úplně natvrdo. A pak až právě ty Škodovky Garde s tím přišlo první, tak zavedli zadní nápravu normálně s vlečenýma ramenama, trojuhelníkovýma, jako má třeba Mercedes Piano, nebo doteď můžete vidět na Mercedesech Vitoči třídy V, prostě trojuhelníková vlečená ramena. A nedostatková věc, opravdové poloosy, které byly schopné si při svém kývání prodloužit. Jo? Když to tady jsou prostě poloosy pevné, normálně. Proto taky velmi častá závada Škodovek. Pozor, velmi zajímavá bylo, že jste viděli Škodovku. A to je pak, přejdu k věcem, co se vám vybaví z dětství. Jo? Tak jedna z těch věcí, co se člověku okamžitě z dětství vybaví, je, že Škodovky mívaly takhle u těch kol. Takové slzy oleje, takhle oleje a masnoty, protože velmi častá závada byla, že skrz
Když bylo trochu volnější ložisko a opotřebené gufero, tak mazivo z převodovky proteklo až do kol, do brzdových bubnů a ven. Takže škodovky taky pak špatně brzdily proto, že mívaly mazané zadní bubny v podstatě, což tak být určitě nemá. Těch věcí, co se člověku vybaví, když do takového auta sedne, je víc, například, že samozřejmě tam nejsou samonavíjecí pásy v tom autě. A jistě si pamatujete, že za minulého režimu často člověk takhle jel za někým, komu krásně trčel ten pás přibouchlej do těch dveří, že jo, a táhnul ho za sebou. Protože to se tady stane velice snadno. Poslední léta jsem to neviděl a tady si to samozřejmě člověk vybaví takovéhle věci hned. Dneska po tom autě lidi touží. Touží po něm jako po jakémsi reliktu starých časů. Je jim v podstatě jedno, že to moc dobře nejezdí, že v tom je v létě strašný horko. Koženka. Prosím vás, tahle ta koženka, ta má fenomenální vlastnost, že v létě hřeje, v zimě studí. Opravdu dělá to přesně takhle. Takový to, jak si pamatujete, že dědeček přijel od někud autem a měl tu tesilovou košili na těch zádech úplně přilepenou takhle, jo. Tak to je naprosto přesný, protože v těch autech opravdu je od toho strašný horko. Oni pak na 2 roky zkusili udělat to čalounění látkové, ale to zase nemělo vůbec žádnou životnost. Takže se vrátili zpátky k té kožence. No, a dneska si teda lidi představují, že si někde pořídí restaurované erko, projdou i takovým tím teda, aby to auto bylo co nejpůvodnější, odfiltrují všechny ty podvody a ty samodomorenovace, kterým se taky říká renovace, ale nějak se to olakovalo, vykytovalo a stejně se za to chce obrovské peníze a tak. Tak tohle to všechno zvládnou a říkají si, že s tím autem tak jako budou občas jezdit a budou dělat takové ty nostalgické výšťky a takhle a že to a my se jich ptáme a bude, máte někoho, kdo se vám o to bude starat? Těch lidí zase jsou schopný o to starat ubývat. Ne, nepotřebujeme, my s tím budeme jezdit jenom trošku. No jo, jenže tyhle ty auta vůbec nejhůř fungujou, když se s nima jezdí jenom trošku. To auto má jeden problém, pak když přijdeme blíž, tak si to můžeme podívat a je jeden z jeho základních problémů samozřejmě je, že tím, že ten motor byl vzadu, tak je to donutilo k poměrně složité konstrukci spojky, která je hydraulicky ovládaná. To znamená, malý auta obvykle, když řekneme třeba Fiat Uno, tak malá levná auta mívaly spojku ovládaná jednoduše lankem, protože ta spojka je tam blízko, kdežto tady je ta spojka na opačné straně než ten pedál, takže to musí být tak jako u velkého drahého auta, to znamená je ovládaná hydraulicky. Samozřejmě, že když to pár let stojí, tak brzdová kapalina nepřestane pohlcovat vlhkost tím, že nejezdím naopak a ta spojková pumpa vyrezne. Ta spojková pumpa vyrezne, vybrousí ten váleček, takže vám se velmi často taková sváteční jízda s erkem skončí tím, že nevystavuje spojka, protože pedál sice mačkáme, ale vzadu se nic neděje. Něco velmi podobného se samozřejmě umí stát s vedlejší pumpou brzdovou. Ty spojkové pumpy brzdové jsou dávno nedostupné, jsou dneska firmy, co je repasují, co ji umí odvrtat a buď to vyrobit gumičky v atypickém rozměru větším, anebo do té pumpy dát i vložku a tak dál. Ale prostě, když se s tím nejezdí, je to jistě jedna z takových těch prvních věcí, které vás potkají. Tohleto auto čerstvě zrestaurované má problém ten, že mu strašně vržou brzdy a brzdy mu vržou proto, že v té brzdový pumpě nefunguje ta funkce, aby po úplném povolení ona odpustila tlak. To se u tohohle toho auta neděje, čili my jsme ještě zkusmo včera v Trutnově s Danem Říhou zkoušeli zrepasovat jeden brzdový třmen, že jsme si vytlačili válečky, to má z obou stran, ten třmen je tam uchycený napevno, váleček je z obou stran v podstatě podobně jako třeba na motorce. Ta konstrukce brzd vlastně by byla docela dobrá, jo? To jsou věci, které to dneska provázejí stářím. No a tak jednomu tomu kolu jsme trochu pomohli, ale ten problém je ten, že to auto drží brzdný tlak, jo. No a vůbec samozřejmě nejvtipnější historku, a to je skutečně naprosto sváteční jízda se Škodou 110, když jsem ho včera přebíral v Mladoboleslavském muzeu, tak to nedrželo volnoběh a mechanik tušil, co by se tak mohlo stít, a řík, já bude chtít profouknout trysku, zajel za roh a opravdu za 30 vteřin byl zpátky volnoběh, to auto drželo. Jel jsem s ním do Trutnova, do Raincars na rozumy, protože já samozřejmě jako ročník 81 autům ze 70 až 80 nerozumím tak dobře, abych tady mohl tak suverénně mluvit. Já jsem se nechal nachytřit, tak jako to má novinář udělat, když chce o něčem povídat.
No a já jsem s ním jel do Trutnova, ten motor nějak tak fungoval, trochu jsme tomu zvýšili volnoběžné otáčky a včera po cestě zpátky cítím, že už opravdu, že nějaké velmi špatné, na křižovatkách mi to chcípalo a tak dál. Tak dneska to otevřu a uvidím, že ona tam ta tryska vůbec není. Že se asi vytočila a prostě ta tryska je pryč, tak naštěstí v zásobách po Tchánovi jsem podobnou trysku našel, takže je tam a seřídili jsme volnoběh a běží to prostě krásně. Ono ještě, co je zajímavé, tam měli, poradil mi právě pan Jindra Říha, zkušený mechanik, co je mu 71 let a mimochodem takový lidé vám poradí a jak dlouho budou lidé této věkové kategorie žít, aby ty auta mohly vlastně jezdit. Jo, tak mi ještě poradil z bohatého, kdy skutečně ve Škodovce jí měli vytočenou na 4 otáčky toho šroubu, kterým se ladí bohatost, takže to bylo strašně bohatý a i proto to nedrželo volnoběh, protože se to pak tak říkajíc ten motor počítá, tak jsem udělal bohatost na 1,5 otáčky a se spožděním, ale jsem tady. Ale takový to byl boj do poslední chvíle. Jo. Čili ty představy lidí, jak do toho jako sednou jednou za rok a nastartujou to a krásně vyjedou na tu nostalgickou výšku, jsou úplně lichý. Prostě tohle auto musí mít člověk, který tomu opravdu rozumí, který na to díly má, který tomu fandí a který se s tím seznámí a který se nebojí ušpinit si ruce. To je tak, řekl bych, to hlavní, co je důležité, jestli si koupit takovýhle auto, nebo si radši třeba koupit motorku Harley Davidson dneska na ty výšťky víkendové. No, já tady budu nadále k dispozici k jakýmkoliv dotazům a to dotazy na to R-ko, tam hloubku mi znalostí můžete docela rychle vyčerpat. Doufám, že se to nepodaří v dotazech na servis dnešních aut. Takže jsem tady nadále k dispozici a v tuto chvíli děkuju za pozornost. No, to tady právě myslím, že na tom DDSR se ještě
že to pak snad až na těch pozdějších. Oni i v tomhle tom byl pak jak EDSR do nějakého roku, tak už modernější EDSR karburátor. Že tady dal tu sponu. Ano, ty spony se pak dělaly a to bylo až to pak bylo opravdu až na 120. Jo. Tady v podstatě jako po motorické stránce to řekl bych bylo poměrně spolehlivý s nějakou relativně omezenou životností, tak do nějakých 100 000 km. Ale to ještě nebyl automatický setič. Ne, ten automatický setič, to byla strašná zajímavost. Měli tisícovky. Každý ho pak vyhazoval. A to bylo hrozně zajímavé. Všechny tisícovky měly z výroby automatický setič, ale nikdo ho tam pak neměl. A použili pak na to při přestavbách. Tady bylo zavírání vzduchu dovnitř, což bylo zbytečné. Takže a to ovládala jedna z těch prostředních páček. Takže oni použili úplně všichni tak měli dělaný, že tu páčku na to zavírání vzduchu se zrušilo. A tomu se pak ovládal sítič. A to tak bylo udělané úplně pak u všech tisícovek a v podstatě dneska ty tisícovky s tím automatickým termostatem mají takhle v Trutnově, tady na těch parozích. Na parozích jsou byly tak přesně, takový ty, a ty byly přesně, a ty tam pak byly ještě strašně dlouho nepoužívaný, protože byly k tomu automatickým sítiči. To se to... Ano, a předělávalo se to a táhlo, protože to lidi štvalo, že jim nepadaly otáčky a že jim to žralo a takhle. Životnost 100 000 km, to jsem myslel jakoby celý motor? To jsem myslel životnost 100 000 km toho motoru, ale tak je to motor s vloženými válci, kdy byl připravený na velmi jednoduché generálky. Jo, to znamená, dám vložky písty, dokonce ale lidi ty vložky, protože byly vzácný, tak je neměnili, ale ty vložky se vybrušovaly a nechávaly se, převrtávaly se na větší rozměr a byly třeba tři opravné rozměry pístu. Jo, v podstatě si myslím, že možná i dřív než na ten spodek, tak ten motor dojel vždycky na hlavu, na ventilový sedla, protože ty byly úplně jenom stejného materiálu jako ta hlava. Ta hlava je litinová a prostě v ní byly obrobený ty ventilový sedla. To nebyl žádný speciální protokov, takže to docházelo k zaklepávání těch ventilů, což se samozřejmě řešilo pravidelným seřizováním ventilový vůle, ale docházelo i k tomu, že prostě to sedlo přestávalo těsnit. Takže řekl bych, že tak ve 100 tisících se obvykle dělaly generálky, dost těch škodovek záviselo, v jakých se jezdilo otáčkách. Kdo jezdil pomalu, tak mu to vydrželo díl, kdo to honil, tak ta životnost byla kratší. Já právě jsem odkojený hundrtkama, takže jsem měl, jak jste říkal, po tom stálém rozvodu, tak jsem měl škodovku, která měla ten systém do síly. A to měli vždycky, sedany to měli vždycky. Vyměnil, co šlo, takže aby to šlo prostě do rychlosti. Zajímavý byl, jak jsme na těch hundrtkách všichni měli to čtyřoký čelo, který všichni si ho scháněli prostě, nevím jak, a přitom to pak bylo jenom na tomhle a jenom od 73. No. A bylo pak na 110 LS, která vlastně přišla pár měsíců po tom 73. roce, jo. Někdy v tom 73. přišla taky 110 LS, která měla zrovna to bylo vlastně technicky identický, jo, 110 LS. Tak to si klidně otevřete, nebojte se klidně se i vysadit, nasát ten ODR, jo, a takhle. Jenom s tím nesmíme nikam jezdit, ale sedat se do toho může. Jako nesmíme, nemám to tady klučovat lidem, aby se stavili hodiny. Dali kolečko. Dali kolečko. A tak, jo. Mně opravdu tohle redovat se dělá nás, a tam ta podlaha je opravdu nepopravovaná. Těch ramen bude někdy navařovaný a takhle, jo. Že to je jako Renault se z velmi hezkýho auta. Jo, a ještě jeden samozřejmě jsme měli problém, že tady tenhle šroub, který tam někdo dal, tak jsem zjistil, že mi skoro vypadla, že má stržený závit. A to je strašně důležitá věc, protože když se tohle pohne, tak se dostane guma do ventilátoru. A když si rozosíte ventilátor, tak jste skončil. To když se rozvážíte, to jsou takové vibrace, že by to urazilo ten parox, s tím nejde jet. Takže jsem doma použil instalatérský česání, teplonovou niť. Jo, a tím se mi nám ten šroub do toho strženého závitu podařilo nějak zafixovat, že tam drží, protože jsem neměl čas hledat závitník a hlavně by mi piliny z toho závitníku nalítaly dolů do ložise. Takže tímhle šroubem se to maže, parox. Jo, a nalítalo by mi to do těch ložisek, tak to jsem nechtěl, takže ten šroub je tam na česání. Jo? Takže už jenom to učit si na dva dny takovýhle auto znamenalo, já nevím, 4 hodiny jízdy a 5 hodin práce. Jo? Což nevím, jestli všem úplně dneska dochází, když to, a že s tím přeci fungovali, bylo prostě proto, že byli fakt strašně šikovní. Že jako to fakt znali ty věci, že to fakt znali a že prostě
s tím neměli problém. Teď návodu k obsluze bylo jak seřizování odtrhu, tak seřizování ventilových dvůr bylo k návodu k obsluze. Tím jste neměl otravovat mechanika, to si měl dělat sám, že jo? Čili, tak. Já jsem teda každý den na to něco dělal. No jasně, to je kvůli něco dělal. Ano. Člověk nebyl čorků. Ano. Tak. Jo? Aby ta člověka tam nastala. Ale jinak, dokud to bylo takhle, tak jako ten hnací řetězec fakt byl spolehlivý, člověk většinou jel. Tam ty blbosti začaly, ve chvíli se udělalo to plazení dopředu. Jo. Tak ty auta podle mě začaly být jako v rukou běžných uživatelů těžce nespolehlivý. Ale fakt je, že na ty stovky většinou takhle čtenáři a samozřejmě nárka vzpomínají jako v dobrým, že prostě s tou tehdejší zručností to auto fungovalo většinou spolehlivě. No. Tož tak. To si tak jako tady ten novodobý štítek s tím novodobým znakem Škodovky, to je to tam tím, asi, že je v muzeum? Ne, já si myslím, to nevím. Vypadá to jako nějaký inventární číslo, ano, aby jo. Si měl nějaký číslo, ale to pak nevím tohle, ale nějak to automa... Jestli začali vyrábět nějaký díly na veterány nebo... Ne, bohužel vůbec, protože oni to velmi vysvětlujou, jo, oni to velmi vysvětlujou, že kdyby oni dělali díly na veterány, tak je musí dělat ze vším ISO, ze všema certifikátama a ta malosériová výroba těch dílů, pak vyjde na takovou řepu, že to si může dovolit Porsche, kde nikdo neřeší, kolik ty díly v tom Porsche Classic stojí, jo. Byť je pravda, že do tohohle auta už dneska lidi dávají takový peníze, že kdyby ty díly stály jako na Porsche, tak by se to užilo stejně. Tady je třeba ještě hrozně hezký, že to nikdo nepředělal. Jenom první rok. Často jste viděli, že ty auta měly na palubce takovej dřevěný dekor. A to skutečně první ročník měl takovou dřevěnou tapetu, která se pak měla vyložený lombak, taková tapeta, jo, kterou mývaly třeba dobově Simky. To se lidem hrozně líbilo, že Simka tohle měla, takže pak si to lidi lepili na stovky a opravdu první ročník ho měl. Ale tady tohle auto má tu vzácnost, že má ten opravdu původní volant, který se lidem moc nelíbil. Ten byl jenom do 73. Pak ho překryli takovou velkou polyuretanovou buchtou, což bylo jako bezpečnostní, aby když to od něj koupíte hlavou, tak abyste se tak moc nezrasili, jo, tak se přestalo takový trochu jedvek, tak se přestalo polyuretanový střed, jo. No a pak udělali ještě jednu variantu volantu, čili ty varianty byly tři, pak se taky objevila tady konzola normální, dokonce dva typy, jedna menší, první, a pak se objevila druhá konzola už normálně na rádio, jo, na rádio, a byl na ní ovladač těch druhých světel, toho druhého páru těch světel, byl tady na té konzole, že člověk, když to vytáhl, tak se to zapínalo dohromady s dálkovejma, čili jedna dálková svítila i na těch velkých a přídavná dálková halogenová byla na těch malejch a ten ovladač byl právě na té konzole, jo. No pak se v nějakém ročníku přišel odkud si průšli, že se kdosi zranil tady o tohleto a skutečně byla nějaká norma, že to musí být vidět, takže se tady objevili, to taky člověk občas viděl červený štítky, jo. Jinak co byla velká priorita tohohle auta? Tady to mám vypnutý, aby jsme to nevysvětili, ale vnitřní osvětlení s těmahletěma lampičkama. Jo, že když se otevřelo Erko, že jo, Erko a Moskvič, a nevím, jestli ještě nějaký auta, ale prostě to bylo jako znak drahýho auta, tak mělo takhle ty lampičky ve dveřích, jo. Čili to je na tom ta zádalo se to, a že... Ta věc, ono to funguje, jo. No, ono bohužel to je funguje jiná věc. Oni mají trochu na tomhle autě jako Armageddon u Erka, naprostej, je seřízení z pár karosářských dílů, jo. U toho těch nastavovacích trochu je minimum a v podstatě dobře udělat Erko, když chcete zrestaurovat Erko dobře, tak to dneska znamená všechno si to připravit, složit to před lakování, spasovat to, protože to spasování často znamená, že ohýbáte úchyty, propilováváte díry pro šrouby a takovýhle věci, co prostě po lakování už se dělat nedají. Rozebrat, volakovat skelet, volakovat zevnitř, složit a nalakovat na čisto, jo. To i tady u tohoto auta proběhlo takovým jednodušším způsobem, že když tady vidíme šrouby, tak jsou nezalakovaný, jo, stejně tak z výroby. Byly zalakovaný tyhle ty gumy mezi těma, ne tyhle ty nikdy, tyhle ty takzvaný kedry ty zalakovaný nebyly. Ale tyhle ty vnitřní gumy, ty zalakovaný z výroby byly. A naopak, kdo chtěl mít to auto dlouho, a to vidíte, jak přeci byli šikovní, tak dělali to, že si okamžitě sundal z toho auta blatníky a nalakoval si to pod tím, protože z výroby pod tou gumou byl holej plek. Tam se vtahovala vlhkost a tam to zrazlo. Takže když si prostě chlap, který si svýho majetku vážil a čekal na to těch 8 let, nevím jak dlouho, koupil to auto, stovku nebo tohle auto, tak si sundal blatníky a nalakoval si to pod tím a znovu je to. Čili tohle to má víc zalakovaný, čili i tady ta renovace jako je hrozně krásně to auto politý. A to, že to není politý podlak,
Jo? Mm-hmm. Tohle je normální nějakým akrylátovým lakem, který už byste v Praně dneska měl použít. Dneska v skalí veteránů je, že všechny lakovny, jak lakujou na vodní bázi, tak lakujou barva a bezbarvej lak. Jo? Ty auta krásně svítějí, ale prostě poznáte, že je to nějaký jiný. Jo? Tohle je úplně mistrná lakírnická. Podíváme tady vpředu, kde mám normální věci. Vzal jsem sebou Golu a takhle, jo? Ale když se podíváme dopředu. Tady tohle znovu máme skeleton. Tady to dělali, takže si krásně nalakovali díly, olakovali si skelet a složili to. A ještě správnější postup, aby byly lepší tyhle spáry. Že zejména tahle ta spára je naprosto kritická věc RK. Jak to sedí tady a tohle. Tohle je furt daleko lepší, než to běžně vidíte. Jo, ale o trochu horší, než by to mohlo v naprostém jako topu být, když to člověk řekne. To i tady ta renovace jako byla velmi kvalitní, ale dalo by se to udělat prostě ještě o kousek tačlivěji. Stejně jako opravdovej ctitel Erek by řekl, no jo, ale tohle není ten materiál, který tam byl, jo. To jsou prostě, to je nějaký novodobý materiál, který to nahrazuje. Já bych tomhle tak rigidní nebyl, protože stejně jako opravdový dokumentací řekl, takovýhle stěrače ne, to už jsou stěrače ze 120, ty stěrače z Erka tady měly takovýhle prořezání, jo. Tam je těžko říct, kdy ty lidi hledají systém v tom, že to tak skutečně bylo a kdy ho hledají v nějakým výrobním bordelu, jo. Ale jinak jako samozřejmě hrozně krásný kousek. Škodováckému muzeu dneska strašný nedostatek chromování. Hrozný problém nechat něco nachromovat. Protože pod tím chromem je měď a to musíte opravdu vybrousit úplně do toho lesku. Ten chrom neschová nic tam. Jakmile se pak nachromuje věc, kde je jakákoliv stopa pobroušení, tak to pak prostě není lesklý. Jo. V tom jsou dneska ty borci někde na Ukrajině, kteří to chromují, protože tady v Čechách je to na hroznou čekačku a na za hrozný peníze. No. Tož tak Erku. Pak samozřejmě mělo jinak, že jo, tadyhle ty stovky měly tady takový podélný výdechy a Erko mělo takový tyhle ty zvláštní kulatý, jakoby někam nastavitelný. Takže kulit. Ano. A kolik toho šlo z toho topení na nohy a kolik toho šlo nahoru? Se ovládalo tamhle přímo k nohu takovou klapku. Tady, když tady udělám kotolu do bíle, to nedám. Tak tady je klapka. A tomu nastavuju, co půjde na nohy a co půjde na sklo. Když to zavřu na nohy, tak se mi možná trochu přestane množit sklo. No. Měl několik poloh, ale... Ano, asi čtyři, ale bylo to plus minus otevřeno, zavřeno. Naopak, co mnohý dnešní auta nemají, tak to auto mělo reostat na podsvícený přístroj. Tady normálně tím vlastním jsme si hladil víc podsvícený přístroj. Třeba, já nevím, minulá Fabie v základní výbavě to nemá, že jo? To má, prostě to svítí furt stejně. No. Takže jako strašně zajímavý auto, opravdu těch změn bylo strašně moc, tam právě ta Bible, co mi půjčili, protože to taky nemám, to je od pana Gerega, tak tam je to popsaný opravdu podle sérií, co se kdy měnilo, že pak přišlo, tady ta Pirelka kulatá například, že tady byl nějaký problém s těsností, samozřejmě, tady, tak pak udělali tady to těsnění takhle do kulata, jo, no. Ale tohle je, jo, a co je velká, co tady není pořádně vidět, a co je velký publikum tohohle auta. Když se takhle podíváte ze zadu, jo, tak tahle mužička, že je to nějaký černý tovar, který by byl jenom černý tovar, protože je hrozně zajímavý, že se dochovalo. No, ano, a taky se to asi dost předělávalo. Protože opravdu Geregovi to je popsaný, že to bylo takhle. Na tomhle autě je to takhle, ale já už to jako živý nikdy neviděl. To je originál. To je originál, ano. To takhle měli do 7.2. Hrozně zajímavá věc. A tady právě vidět tohle auto. Tady je to někde napsáno. Tady štítek ve francouzštině. Koupený v Tuzexu, ale původně určený na export do Francie. Jo, tady je na francouzsky. Čili hrozně, hrozně jako tenhle kousek je opravdu... Opravdu unikát. To byly to malí škodováci krásný. Je to, člověk to strašně chce, ale fakt ta jízda vás hrozně vyléčí. Ale někoho třeba ne, jo. Jsou třeba lidi, co je to prostě baví, jo. Byť tohle auto má o mnohem lepší zní vlastnosti, než jak si je pamatuju já, jo. My jsme si řekli, už klíčový na těch autech byla vůle v řízení. Ty šneky nebyly a ty protipusy nebyly. Takže to lidi řešili, že to řízení dotáhlo. Jenže ono se pak umělo kousnout. Ono se pak umělo, že se to zatočilo a už to nenarovnalo, bylo to strašně nebezpečné. Takže v
ty auta tak, jak je pamatuju já jsem ročník 81, tak ty auta pamatuju už když tak jako levný auta pro mladý kluky ve špatném technickém stavu vlastně, jo. A tak tohle auto proti tomuto řízení má fakt jako podstatně přesnější, podstatně přesnější a svídělají samozřejmě novodobý gumy, jo. Že místo nějakých, já nevím, co na tom umělo jezdit, takový, jak se jmenovali, diagonálky, to no, diagonálky snad už ne, tady snad už byly radiální, myslím, že už na tisícovkách nějak začaly snad radiální, ale že tam uměli jezdit nějaký, ještě před OR32 byly nějaký OR28 a takovýhle gumy, jo. A tady jsou nějaký novodobý Toyo na tomhle autě, aby s tím mohli lidi jezdit, a to tomu prospívá velice proti tomu, jak to bylo tehdy. Naopak zase na tisícovkách, když byla na tisícovkách skvěra kaputy, tak stačilo zvednout. A pak tak, jako je to u kufru, zvednout znovu, že byla pro jednu jako ano, přesně, zvednout znovu a ono to padlo. A to vzdali velice rychle, takže tady už člověk musí udělat takhle na oběma rukama, jo. To jim nějak prostě nešlo, tak to... No, vůbec na celý té řadě bylo hrozně vidět, jak ta tisícovka byla udělaná hrozně jako i technologicky náročně. Měla ten proliz ve střeše, že jo, který pak rušili a takhle. A jak pak už přišla ta stovka, tak byl ten sim to prostě nějak jako taky zlevnil. Prostě. Už to bylo na výstavě Expo, už to bylo, tak už nebyl tolik důvod se snažit. Já jsem doma vyklízel před garáž po předcích a před 8 lety jsem měl přepravku na jabka. Plnou těchhle těch světel ze stovky. Tak jsem jí takhle vzala, hodil jsem jí do kontejneru. Byla chyba. A dneska zjišťuju, že tyhle ty světla stojí přepravky za ně 8 tisíc. Tak když jsou Made in Čechoslovakia, když to nejsou ty náhrady, ale když jsou opravdu ty původní Made in Čechoslovakia, tak se za ně, platí dneska třeba 8 tisíc. A to si takhle ale trhá asi každý, kolik lidí to mělo, že jo? Kolik lidí mělo ty stovky? Dneska hezká stovka je taky třeba 120 tisíc i víc. No. Ono zase, kdybychom si to všichni nechali, tak to tu cenu totiž nemá. Jo? Kdybychom řekli, že jsme hloupí, že jsme to vyhodili, tak... Tak no. Tož... No. Tady už to je taky, co je důležitý, přišla. Tisícovka měla hrozně skvělý a stovka, ty větrací trojúhelníčky. A tady v tomhle autě k tomu horku nepomohly tím, že tady už nejsou ty výklopné trojúhelníčky. Tadyhle se dají když tak vyklopit ty vzadu, ale vpředu už nejsou. No. Tož tak. Ostřikovače a stěrače. Tady u tohohle toho už elektricky. Jo, ale bylo to opravdu, myslím, že dokonce Erko bylo první, který je mělo elektricky ty ostřikovače standardně, že se otočným ovladačem pouští stěrače, snad už dokonce dvě rychlosti, což u tisícovky bylo na tom sloupku volantu, že a byla jenom jedna rychlost. A zatlačením na ten se normálně tam vpředu už je elektrický, skutečně tisícovky ještě určitě měly pumpičku. Ty měly pumpičku a stovky základní taky. Pumpičku a ostřikovač, který měl takový krásný název, jmenoval se Gejzír. Jo. A zamačkalo se a podle toho, jak rychle se mačkalo a jak schopně, tak takový byl gejzír. Ale tady už to bylo opravdu elektrický. No. A tady právě, když se člověk podívá skrz to, nikdy mě to nenapadlo, tak jednak je fascinující, že je z jednu stranu na druhou vidět. Čili ten mrtvej prostor v tom autě nevyužitej, že jo? Každá konstrukce auta vždycky má být taková, aby neměla ty nevyužitý místa. Tak jednak ten nevyužitej prostor. A tamhle opravdu je vidět ten chladič oleje, když se tam člověk koukne. Který kdyby to člověk obešel, tak už tam pak skoro, fakt skoro nikdy na těch autech nebyl. No. Když se tam kouknete takhle tímhle směrem, tak tam uvidíte takovou stříbrnou kostku, jo? A že tam opravdu je chladič oleje. No, jasně, takhle na výšku tam je. Hrozná zajímavost, no, opravdu to. 20 let, právě. 20 let jste jí měli. A to není spomínáte. Měl jste jí od novýho? Měl jste jí od novýho a poslední od model, 80. ročí. Takže jste měl 13 kola? No, 13 až je zhruba kníkáč na to. A ještě jste na to dal, ale původně jste měl 13, tak to jste měl hrozně vzácný auto, takže jste měl vyhřívání zadního skla, vyhřívání samozřejmě hlavový opěrky a 13. Tak to jste měl krásný auto. A 20 let jste ho měl, takže jste ho měl do roku... Takže 2001. Do roku 2001, no a za kolik jste ho prodal? Čekám, ti to by kolem 60.
kolem 60, to už ty ceny pozvolna začínaly růst. Ta sranda je v tom, že si lidi říkají, ono obecně já lidi vždycky zrazuju od toho, jako nechávat si auto na investici, protože když započtete místo, zvlášť tady v okolí Prahy, jako koupit si garáž nebo najímat si garáž, tak to auto málo kdy roste tak, aby zaplatilo nějaký komerční nájem. Ale tady u toho platilo, že kdybyste ho hodil pod lípu, tak dneska auto, který má skrz střechu prostlej strom, je taky za 300. No, prostě. Čili to opravdu tak. Ale těch 60 už nebyla největší. Už nebyla největší blbost. Já co většinu lidí znám. Aha, a podívejte se, nevypli se mi. Už bych neodjel. Zase 55. důvod, proč přestat být nadšenej z veterán. Takže podívejte se, zavřel jsem ta lampička, stále svítí. Protože, jak jsme mluvili o pasování karoserie, tak jim na sebe nedošáhnou dveře s tím spínačem. Jo? Takže já to musím takhle vypnout, protože jak by to svítilo pořád a bylo by večer překvapit. No. A ty třináctky dvoje vznikáče. Původně nebyly třináctky. Ne, třináctky existují. Pojďte, podíváme se tady do Garega. Co tady má hodnoty? Jo, ano. A ty se jich napočíte, že jste měl vznikáče. Jo, takhle. Takhle, protože ano, tady je někde vyfocený auto, který je z roku 80 a je na plecháčích už normálně, ano, tady to, jasně. Kdyby se tady jedeme, skutečně podívejte se, ty první ročníky měli tuhletu černou mřížku, jo, což je tady na tom autě, já to vidím živý poprvé. Pak už byly ty hliníkový, jo. Tohle jsou ty poklice, co jsou na těchto autech, model 72. Tohle je ta rarita, jak byly ty první rok, byl potažený tou tapetou na simulující dřevo. Pak ty kola, o kterých jsem mluvil, ty Elko Sprint, jo, ty poklice, co vypadaly jako od Porsche, jo, a... Ty jsem jako měnil právě, místo těch jsem... Ano, a to vaše je to auto, co jsem si myslel, a tohle byl úplně posledních 6 měsíců, kdy vidíte, na tom jsou normálně 13, ano, na to jsou normálně už 13 ze 120, jo. To byl ten poslední rozdíl vlastně. Je hrozná sranda, jak se liší ty čísla, protože tady má pan Gerek fotku autentickou, 57 090, jo. O kousek dál má výrobní počty 56 902, ale udělala úplně skvělou knížku. Udělala nějaká Lucie Kempná a ta tam má 57 085, ta má knížku Škodovky do celého světa, jo, kde z který jsem ukradl tu tabulku, kolik se jich exportovalo, že v 75. 91%, v 76. 93%, čili ty auta byly slavný tady, ale byly kdekoliv jinde, jen ne tady. No. No proto to mělo takovou tu gloriolu toho a prostě toho auta absolutně nedostupného. Co vám ty vodítka? No jasně, že to začalo. Ano, a že to strašně pak bralo volej. No jasně, zajímá, když se ubral plyn, tak vylítl modrý oblak, protože jak se ubral plyn, tak se tam dělal potlak. Tak. No a sloužila vám dobře? Jo. A kolika jste dělal generálku? Nebo dokonce nedělal, dokonce jste to najezdil všechno? Hlavu jsem tam dělal. Hlavu? Jenom hlavu a spodek jste nemusel? Spodek a nápravy. A nápravy, jasně. Ten spodek motoru, ten na kolik jste původně. Kolik jste měl, je to na konci? Kolem 120, no tak to jste, řekl bych se, že jste tu životnost toho motoru využil. Tak, byl tam pětikvált. Jo, vy jste tam dal pětikvált, počkejte širky, takže vy jste tam dal pětikvált ze 125. Ze 125 pětikvált a musel jste vzadu trochu vykutat tunel, malinko. Ano. Jo, tak to jste, a to pak si ten pětikval, tady je pravda, že tomu chybí a že to pak mohlo jezdit pěkně. M-kový nápravy ještě. Ano, M-kový nápravy. Tady byla právě změna, že ono to 120 nápravu dostalo v 76. Že už se líp nastavovala geometrie. Do 76. A to je to uší, ale... No to jo, to ano. Širokou 120. No, ale jako úzká 120 na tom jezdila taky. Okay. Na tomhle. Jak poslední rok jsme dělali to? Přestavna taková, myslím, že zdávají se Ano. Tak. I pomínka tam bylo. To jste si tam dodělal, jo? Tak to už je dobrý, no. A motorky z Majáku? Motorky z Majáku nahoře, ano, tak tyhle, ty jasně. Hezký. No. Dobře. Mám na pocenu všechno, protože nahoře takové časy, jak tady.
No. Celý motor byl nechrom udělaný. Fakt takhle jste jí měl, jo. No, tak to je zajímavá vzpomínka. No právě, že bohužel dneska trpíme na to, že taky, že lidi si ty auta strašně vylepšovali ještě těch původních proto stavu. Dneska se samozřejmě cení ta historická cenost. Ano, takže že těch původních tolik není. Všechny technicky dojezdí, že z velkýho vozí. No. Ta poslední síla. No. A ten chci tak všechno, mají lavánku jako... Sierra? No, to poslední. Já mám pocit, že Sierra bude mít určitě páku přímo do skříně, ne? Jo, je tam takovou záhadu, že když to prostě jako vyteplí, no. A stojí to jako na místě a běží motor, tak jednička zvyka si tam nechce. A přijde se to není jako normálně jde a zajít to taky jde. Že to a spojka neklouže. A když tam dáte jedničku a stojíte na spojce a jste na rovině, to auto nemá tendenci popojíždět dopředu. Zatím ne, ale jako trošku, když se tam chce strčit, tak to má. Že se s tím kluce kluplaš, to jako úplně nevypíná, to vypadá. Ano, úplně nevypíná no, spojka, proto dá. Nejde jednička a dvojka řadě. A si to tak neklouže ještě, ale. Ano, to jsou dvě různé věci. Ona úplně nemusí vystavovat proto, že buď to pokud je mechanicky ovládaná, tak není dobře seřízená. Pokud je tam ovládaná... Tam je samostat. Ano, tak pokud je ovládaná hydraulicky, tak může být to ovládání zavzdušněný. A třetí věc, proč nevystavuje, je, že už může být normálně utáhaný ten přítlačák. To bylo asi bylo. To je tam jenom lanko, tak, jako je tam štouvání. Ano, tam je lanko a samostav, jasně. Tak to může být prostě utáhaný přítlačák. No. I když ta obložení ještě dobrý. Teda, i když obložení ještě dobrý, tak ta spojka nevystavuje, ano. Jedně výměr asi tak je. Tak rozhodně to vidět. Ale naštěstí u těchto zadokolek to šlo skvěle. Já jsem celé tepřeho počítat, jo. Tak, přesně. Což je mnohem lepší, než z předokolky často vydávat no, celý motor. No, dobrá. Tak jo, tak to teď můžeme asi přerušit, bych řekl. Jestli...